Mám tady pro vás recenzi oblíbených hokejek, a to Bítky. Proč jsou tak oblíbený? Protože malinko víc vydržejí díky technologii Beat, že mají ty hrany zesílený. A když přijde sekera, tak to malinko víc vydrží. Protože to je ze 100% karbonu, jsou hodně lehký. A protože na ně dáváme oblíbenou čepel čap. Tyhle ty čapky my jsme ještě vylepšili. Černá je klasický PEčko a je to FH2, to znamená Factory Hook 2 zahnutí, už je předzahnutá. A bílá, ta Pearl, je tvrdá PE Hard. Omotávka je na tom klasická sticky. My je máme ve 101 a ve 103. Tvrdost 27 a má to dvě tvrdosti, 27 a 20. Floor Flex proti podlaze 20 a klasický Flex 27. Uvidíme, co nám ta okejka řekne na hřišti. Ničím mě nepřekvapila, už jsem testoval a já jsem vždycky v těch testech předtím říkal, že ta čepel je hodně měkká. Takže u té bílé je to super, že se tam dali tvrdou čepel a že ta reakce je lepší. Pro mě jednoznačně střelecká čepel, jak je tvrdší, tak perfektně střílí příklepem, golfem. Zachová si velice slušný střelu tahem a velice slušnou techniku. U té FH2 ta je měkčí, takže postavená víc pro techniky. Tím, jak je zahnutá, tak perfektně kontroluje balón a perfektně střílí tahem. Obě dvě hokejky se skvěle doplňují. Bílá pro střelce, pro obránce, prostě pokud do toho balónu chcete třísknout, tak to prostě letí. Tam bych doporučil prostě pro střelce. A ta černá spíš pro techniky. A pokud vám schází dílka 96, tak není problém to zkrátit. Díky za sledování a těším se příště.